Good morning, everyone. Já jdu dneska na Fashion Week. Dozvěděla jsem se to včera v noci, nebo večer. Takže jsem úplně ve stresu, co si dneska vezmu na sebe. Beru s sebou teda moji kamarádku Miu. A chce mi vypadat bombasticky. Ještě předevčírem jsem byla natekla s alergiema. Už je to jakoby lepší, trošku mám nateklý oči, cítím. Ale na to tady máme drogy. Já teda normálně prášky nemám ráda, ale nepůjdu na Fashion Week jako rajčátko. Nejhorší je, ono prostě je 7 ráno. Na Fashion Week je až v 6. Ono jde o to, že já se musím učit a musím dělat školu. Musela jsem něco prioritizovat. Něco jakože, něco mu dá přednost. A já to neumím, protože prostě fakt chci na ten Fashion Week, protože pro mě jdu na Tobias Equipment a nikdy jsem tam nebyla. A prostě já se chci trošku jako víc naučit ohledně fashionu a hrozně by mě to bavilo, chtěla bych se umět prostě oblíkat a prostě dělat i takový ty fashion TikToky a reels a outfity a prostě by mě to strašně bavilo, ale já, můj sense of fashion, zero. Mně přijde, že tady je jediný dobrý setlo takhle, zhora. Prostě tady, anyways, koukám teďka na film, koukám momentálně auta, já miluju auta. A teďka to vidím poprvé v angličtině, je to hrozně divný, jakože what the hell. A tohle je hrozně můj zlozvyk. Strašný zlozvyk, že vždycky u všeho musím koukat na filmy. Ne písničky, některý poslouchají písničky. Ne, já když se sprchuju, tak prostě koukám na filmy. Yes, like that. Víte to, tady prostě mám vanu a já z toho hodím takhle. Jo, chci vám ukázat můj nový Holy Grail produkt na obličej, co mi doporučila prostě v lékárně paní. A ještě mi o tom říkala Míša, BH, it's termální voda. A řeknete si, voda? Why? Proč si musíš kupovat vodu na obličej? Že jo, já bych si to řekla taky. Ale prý to je místo jako tonika a je to tak hrozně příjemný a mě to jako hrozně hydratuje tu pleť a to je strašně příjemný, protože ten spray není takový ten jako, ale takový příjemný, koukejte, it's amazing. A prostě to můžete používat několikrát denně, můžete si to koupit, ježišmarja, v létě si to koupím do auta, and imagine, prostě a můžeme i přes make-up a prostě, yeah, termální voda is amazing. Proč se mi chce brečet z toho filmu? What the heck? Je tak dojemný. Nakonec jsem se rozhodla, že asi zůstanu doma. Protože si udělám úkoly doma nějaký, když, protože mi to zbytečně zabere cestu cestování a hlavně se můžu najíst zadarmo. Takže si udělám snídaní. Klasika, dám si žitý chleba, sýr. A, ne, pálek, nemám, šunčičku, dvě vejce, asi to je všechno. Já jsem nervózní. Oh, shit. Anyways, kdybyste chtěli natočit... Nemalo! Kdybyste náhodou chtěli What I Eat in a Day, napište mi to do komentáře, jestli byste chtěli a já vám to natočím. Já teda jen každý den úplně jinak, jo? Depends. A ráda bych vám to natočila, kdybyste měli zájem. Ňami, ňami, koukejte na tu dobrotu. Delicious. Neříkejte, že tohle není totálně úžasný. Jdu se najíst, jdu se kouknout na auta 2. Mám teďka Disney Airu, nebo Disney Plus Airu. Ty seš hodnej, ty se mnou takhle komunikuješ. Já vím, že mi rozumíš, ty seš nejlepší. Zapomněla jsem si vzít tady moje vitamíny a jo, dala jsem si menší svačinu, mysli, yes. Mě se to nechce dělat, jakože strašně se mi to nechce dělat. OK, jdu na to. Tohle je ta nejroztomilejší věc, ten pan. Prostě na Jarina jebedou, koukal toho na to.
Ups. Jaká mamka takový syn? Já vám musím ukázat jednu rostovou věc. Já jsem teďka začala skládat jakoby deku na rameno gauče a on tam vždycky udělá díru a prostě tam spí. Look at this. Je ti tam dobře. Jej, udělala jsem, co jsem dneska chtěla udělat. Jednu diskuzi a 3 odpovědi a bylo to docela dlouhý, než jsem čekala, takže jsem na sebe pyšná, že jsem to vůbec udělala. Zítra celou neděli se stejně učím, takže to je jedno. Ucpanej nos a nevím proč. Jdeme na depilaci. Nejvíc messy outfit na světě. Fuj, proč je venku taková zima? Mám na sobě zimní bundu. V dubnu. Vzala jsem si i mandarinku na snack. Nakonec jsem dorazila dřív na tu depilaci a mám tady kousek tetu, takže jdem najít nějaký barevný linky. Stop it. Tady jsou přímo ty linky, co potřebuju, ale já myslím, že lepší jsou liquid. Tady jsou nějaký, ach, je tak těžký. Já bych chtěla tu. A podle těch šatů, co budu mít, tak myslím, že tahle modrá by byla cool. Možná se vezmu ještě tuhle tmavou zelenou, protože to na těch šatech je. A paní mě donutila, abych si stáhla tu rozmakačku, já jsem nechtěla, ale dostala jsem 20% slevu. A ještě k tomu by dala tuhle taštičku. Platila jsem 1100 za blbý freaking eyeliners. A koupila jsem si ještě jednu proteinovou ty... Nestratit žádný eyeliner, stále 200. Jesus Christ. Koupila jsem si tuhle tyčinku, protože mi ji doporučila, tak kofi. I like. Je to prostě jak sušený ovoce. Dávám tomu 8. 8 z 10. Kdyby to bylo křupavý, tak 10. Chodím sem do Waxing Studio na Karlině a jsem s nima extrémně spokojená. Tak jsem tu. Chodím na depilace každý 4 týdny, ok? Takže tohle jsou 4 týdny. Don't judge me. Ne každý musí mít ohledný potaží, ok? Prostě, jak vám to je příjemný. Tak a jsme done. Look at that. A jdeme do Zary teďka koupit jedny šaty pro kámošku, protože nestíhá. A pak jdu do Primarku koupit takový ty kamínky na obličeje a perličky a všechno, co najdu. Já nevím, jestli jsem dlouho nebyla v centru. Strašně moc lidí tady. Teď není ani teplo. Koukněte na to. Tu vole, tady jsou mega policisti, úplně turisti. Oh my god. Jsi koupila bramborák? But that's fine. To jsem měla lepší. But it's not terrible. Stíháme kvůli té blbý stávce, ale hádejte, kdo mě přišel zachránit. Čauky lidi! Čauky lidi! Tady byl lidi! Bag, bag, bag! Sere, vole, si myslíš, že jak důležitá, když je... Crazy, crazy. Našlo začíná v 6, už je 4:45. A hlavně ona. Ve 4 musí být doma už. No tak nestíhám, když tady je ta nějaká blbá stávka. Dá si tady jogurt. Ty mě furt vyšíráš. Jdem na to. Jdeme na to lidi. Mám hezky, jdeme z ní dělat marfušu. Yes. Máš umytý ruce, nemáš umytý ruce, vole. Jdeme nakonec na bílý, jiný motiv, nějaký spíš improvizace, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Wow. Já myslím, že dobrý. Vypadáme jak mořská víla. No šá. I s těma šatama. A jdem dělat vlasy, nakonec jsme vymysleli úplně jiný vlasy zase. Na poslední chvíli jdeme wet udělat look. Wet look. Když už dělám tu mermaid. Kára! Tak jsme ready. Ježiš, já jsem černá. Jdeme na Fashion Week. Trošičku pozdě, takových 15-20 minut, ale it's fine. My jsme tady, koukejte na ty auta. Jsme tu. Totálně jsme běhali po celém polu, protože jsme přišli pozdě. To je mega cool. I'll show you everything. Jdeme teďka najít místa na fotky, abych měla nějaký fotky na Instagram. Tak,
Budeme doufat, že máme nějaký hezký fotky. My já teda jo, já uvidím. Takhle jdeme do Mekáče, protože jak jinak ukončit krásný večer na luxusní fashion show než v Mekáči. Mia mi tamhle objednala Mekáč, už tě hledá. Ten kluk si myslel, že jsme úplně debilní. Ale úplně. Jako fakt totál. Určitě mladší. Byl milej. Mia nám to zvládla dát na ICka. Využívejte studentní slevy. Takže jsme to měli levnější, nevím o kolik, ale... Daleka nevím, asi o 20. A obě dvě máme McRoyal, já mám bez cibule. A pak... Chápete tam bez cibule? Dobra, si ještě k tomu dali nagetky se sladkou kyslou omáčkou. Tyjo, to vypadá úplně krásně, úplně barevný. Hňami, hňami. Tak, Mia teda říká, že to je úžasný game changer, že to je nejlepší věc na světě. Tak McRoyal, tak jdeme ochutnat. Prostě to je cheeseburger. Já to špatný. Na mě je to moc velký. Já mám ráda, jak ten čís je tenkej, malej. Naschledanou, děkujeme. Ty máš vůbec ty nuggetky? Batačky jsem si zkusila. Bye. Děkuju. Prám skvostně. Jo, já jsem se tady nudila, když jsem přišla domů. Vybil se mi mobil. Jsem nemohla natočit nic, ale už jsem doma. Miju z hlavy ten gel. A zjistila jsem, jak jsem vlastně jsem zapomněla, že tohle je voděodolný a já nemám odličovač na voděodolný. Pokud se vám líbilo video, tak strašně děkuju a můžete dát odběr a aby vám chodily všechny videa, aby vám žádný neušlo. Tady máte zvoneček, můžete. Sledujte mě na sociálních sítích, jako je TikTok a Instagram. A vidíme se další týden, doufám. Tak jo, peace. Zamávej, Milo. Čau.